Nerad to říkám, ale máme problém v LEGO městě. Proběhla rada města a přišel tady za mnou starosta Mr. Shark, ještě s jedním tady zástupcem a potřebují mi něco říct. Jak můžete vidět výraz tady Emmeta, tak ten mluví úplně za všechno. Hele kámo, máme problém. Nastěhovali se nám do města noví občani a nemáme je kam nastěhovat. Nejsou baráky prostě. Máme tady trošku krizi v bydlení. Mohl by si s tím něco udělat? Tak jste slyšeli Šárka, jo? Máme problém s bydlením. Nemáme ve městě kam nastěhovat nový občany, takže úkol tohohle dílu je vyřešit tady tuhletu situaci a připravit nějaký nový domy pro naše občany. No a novými občany města jsou tady František Jedlička, Milada Nováková a Pepa Rozhoň. Nevím teda, jak se všichni tři narvali do tohohle auta, když přijížděli, ale nevím, asi nějaký zázrak. Před prací ještě třeba se hydratovat, samozřejmě. Ah. Krásně svítí, co? Eiffelovečka, no jo, to je nádhera. Yes. Jinak mrkejte, jak jsem si tamhle dal ty pěny, aby trošku byla menší ozvěna. Aspoň nějak to doufám pomáhá, jenom se by tam opřel zatím. Štěstí je, že nový domy už máme připraven. A to jsou tenhle a tenhle. Tyhle ty dva nový domky jsou nová součást našeho města a teď musíme vymyslet, kam je zasadíme, jak je zasadíme a tak dále. Hele, ideální místo celkem je tady, ale je tak jako můžu tam být obě dvě budovy. Musel jsem nejdřív dát pryč tady ty listy, který vlastně, nebo tady ten porost, který roste takhle z boku tady mojí budovy. Pak ještě tady jsem musel odstranit kliku, ale koukejte se na to, jo. Jakože tam to fitne fakt hodně dobře a celkem přemýšlím, že zrovna sem bych to dal, jo. Ale má to i svoje nevýhody, mrkejte se na to. Tak to tam superově pasuje. Tam teda je nějaký dílek blbej, který mi tam zavazí a ten bych lehce odstranil. A vypadalo by to potom teda takhle, jo? Že by vlastně to pokračovalo. Ale zase si říkám, tady je trochu blbý, že ten chodník nevede vlastně doprava, jo? Že ty lidi by museli, to je prostě blbost. Zároveň to musím určitě vyvýšit, takže ty jo, nevím, jestli tohle je úplně ideální jakoby místo pro to. No, musím ještě popřemýšlet. Ale ne, tak nakonec jsem se rozhodl, že to přijde sem. A protože tady prostě mi to nějak nesedí, je to prostě pěkný, ale mrkejte se na to, tady to sedí super. Ještě potrám karton, ať je to asi vyvýšen, však je tam na stranu, tak víte, vychází to super. Sedí to tady fajn do té ulice a jediný co, tak to bude chtít rozšířit chodník a tady bych to prostě nechal takhle neprůchozí. Já vím, že to vypadá divně, ale ještě ten chodník nějak jakoby navázat na ten přechod. Ale tady prostě ten průchod, tady nebude chodník, kašlu na to, prostě nebude. A ten chodník bude když tak začínat až tady potom, tam kam to povede dál. Zkrátka, nemůže to být všechno dokonalý, prostě bude to takhle. Takže já jdu tykon tady lovit a hledat nějaký dílky, kterými bychom mohli podepřít ten chodník. Takhle, paráda, našel jsem to, co jsem hledal přesně. A ukážu vám, jsou to takovýhle tři dílky, úplně jednoduchý. A tím my rozšíříme ten chodník podle toho, jak my chceme. A vychází to i dokonce suprově, bude vlastně navázovat i ta velikost úplně stejná, jako je tamhle. Takže paráda a já jdu tajlovat. Ale tak mrkejte se na to. Tady už na to koukají pan Šark s panem starostou. Ne, to není vlastně pan starosta, pan Šark je pan starosta. S panem nějakým prostě dělníkem, to je ten Emmet. Emmeťák. No a vidíte se na to, no. Dělník se teda moc netváří. Emmet jako to moc nevidí, ale já myslím, že to je OK. Takže takhle to zatím vypadá. Udělal jsem tady chodník. Dal jsem tady nějakou značku, 50, ať tady lidi jezdí prostě v klidu, jako ve městě. Dal jsem tady jedno světlo, osvětlení, pouliční a takhle jsem to vytejloval, máme tady chodník připravený. Dal jsem tady ještě květinu, protože tady mi to zrovna jakoby nevystačilo, takže jsem tam musel tady zadělat ty díry, tak jsem vymyslel semka květinu, tady nějaký spadlej lístek a vede to vytejlovan až vlastně i semka do zádu takhle na schody. Tady to potom, to teď řešit nebudu, to bude potom pokračovat, samozřejmě to se rozšíří, ale to je zase problém budoucího Šarka. Důležitý je, že jsme vymysleli teď umístění tady do našeho města a můžete vidět, že fakt to město pomalu, ale jistě se prostě rozšiřuje, což je velmi dobrý. Jinak jak můžete vidět, tak tady ještě chybí kus silnice, takže pojďme otevřít další silnice a přidat je a zkusíme schválně, jak nám to tady vyjde až ke konci stolu, ty silnice. Jsem na to docela zvědavý.
Tak. Tak, pojď. Jinak mrkejte se na ten ultimátní bordel, jo? Když stavíte. Tady světlo, to si nevšímejte. O, teďko nějak se pohnul ten stativ, neřešte. Ale prostě podívejte se na ten šílený bordel, když člověk jako staví tady takhle něco, když buduje. Docela extrém, ne? Tak. No, ještě je tam návod. Paráda. Další silnice a dalších miliarda tady těch dílků, který se nedají využít absolutně. Takže kdybych to dokázal přetavit ten plast do nějakých jiných dílků, byl bych za to velmi spokojený. Třeba na ty tajly, těch je potřeba furt jako strašně moc. Ale tohle to prostě to jsou úplně šílené dílky k něčemu. Já jsem přemýšlel, že i z Bricklinku možná objednám prostě jenom tady tyhle ty desky, protože ty nejvíc vlastně potřebuju z toho celého. Tak schválně, jak nám to tady ty vyjde. Tak to jsem zvědavej. Šup. To přijde sem a vyjde se sem ještě jedna. Hele, je to úplně tip-top, tyjo, mrkejte se na to. Takhle to vychází. Úplně jakože na hranu, když se podíváte takhle z boku. Malinký přesah tam je, ale to by docela ještě šlo. Takže to je fajn, že tady to vím a ještě se sem bude vyjít minimálně. Prostě bude tady ještě nějaký místo a tu silnici nejspíš povedu potom tady. Takže jo, super, to jsem potřeboval vědět. No, tyjo, takže mrkejte se na to. Takhle nám to vychází. A myslím si, že OK, já už jsem to rovnou prodloužil prostě o všechny ty 4 díly, protože když už to mám rozbalen a takhle nějak to bude vypadat potom do budoucna. Tady budeme muset něco ještě fitnout, buď se sem vyjde nějaká úzká budova, a nebo prostě tady budou vést třeba nějaký stromy, nevím, prostě to ještě uvidíme, to zase bude v následujících dílech. Ale každopádně, hele, za mě docela povedený a mám z toho radost, máme nový budovy v LEGO městě, konečně, a můžou se do nich nastěhovat noví obyvatelé. Že? Přátelé, je tomu tak, ano, Mr. Shark se usmívá. Ano, a noví obyvatelé už přijíždí do jejich nového obydlí. Nádhera, krása. A tady můžete vidět, jak se fitnou do toho auta. Já jsem o tom předtím přemýšlel a jedou opravdu velmi zvláštně. Takže vítejte doma. No a takhle teda vypadá finále už obydlen. Jak můžete vidět, figurky už se nastěhovaly. Už to tady žije, dokonce tady bydlí Harry Potter. Nevím, jak se tady vzal, ale... Zrovna tady obhospodařovává svojí mrkev, či co to je, a tady nějaká paní si grilluje kuře, takže v topu. Ptáček tady zpívá, nádhera, tady paní už je na balkoně, řve tady na manžela, ať jde domů, už ať jde zpívá, ať jde z hospody už domů konečně. A tady prochází lidi, mají se fajn, no a auto se taky zužitkovalo a myslím si, že i tady můžete vidět výraz Emeta, Sharka, všichni jsou spokojení. A nový obydlí se vydařilo, si myslím, nová čtvrť, nebo ne čtvrť, ale nový budovy, prostě když se takhle podíváte, mrkejte se, jak skvěle to vypadá, tyhle ta ulice už. Prostě jak je to zaplněn těma budovama, jak je to už živý. Super, tyjo, mám z toho fakt velikou radost. Tak, Shark už se vrátil spokojený domů. Hlavní úkol byl splněn, takže dneska spoko, nedostal jsem vynadáno tolik. A ještě mě napadá jedna věc. Ještě mě napadá, tohleto to nebudeme v dnešním díle ještě řešit, ale napadá mě, že sem by se hodila jedna stavba vedle. A pojďte se podívat na to, jaká. Ano, a je to tady naše pouťový kolo. A hádejte jaký, to velký, bohužel ne. Já vím, že byste asi chtěli to velký hlavně, ale sem na tohle místo si myslím, že skvěle bude pasovat tohleto malý a nechápu, že mi to ještě předtím nenapadlo. Myslím si, že to bude nice, pojďme to tam zkusit dát. Tak, pojď kamaráde. Jdeš do města. Tak a myslím si, že skvěle by mohlo semka fitnout takhle podélně, jakoby. Koukejte se na to. Yes. To je podle mě úplně dokonalý. Koukejte se na to. A bude to vypadat takhle. To je super za mě. Co si o to myslíte? Napište dolů do komentářů, jestli si myslíte, že tohle umístění je dobrý. Samozřejmě taky napište názor na tohle, ale tohle, to mě zajímá váš názor, jestli si myslíte, že to je OK, protože za mě jsme konečně našli dobrou polohu pro tady tohle pouťový kolo malý. A tady to i krásně vychází. A když tady uděláme nějaký park, prostě uděláme tady nějaký stromy a tak, ještě semka můžeme dát na ten stánek klidně někam, tak si myslím, že by to mohlo být fajn a bude to taková jakoby, bude to takový prostě park tady. Ta prostřední zóna bude takový park a bude to tam hezký a budou tam chodit figurky prostě se nadýchat na čerstvý vzduch. Tyjo, jak se to rozrůstá, tak to prostě dostává už zase další, prostě dostává to grády, no už. Už přece jenom, prostě ta velikost se zvětšuje a za chvíli opravdu to budeme moc nazývat městem. Já vím, že tady máme náš banner
Sharkville, město neomezených možností, ale přesto furt to spíš beru jako takovou vesnici, protože k městu to má prostě ještě trošku daleko, bych řekl. No, ale hele, jo, já myslím, že tohle je docela fajn a že bychom to mohli řešit zase v dalším díle. A ještě budu teďko dostavovat fosílie, který bychom sem taky teoreticky mohli dát, protože fosílie jsou taky skvělý set a spousta lidí mi psalo, hele, Šarku, prostě udělej nějaký park a tam ty fosílie polož, protože to by nemuselo vypadat vůbec špatně, já s váma souhlasím. A skvělý by bylo, kdyby to mohlo být jakoby, kdyby ty fosílie mohly být před tím muzeem, před tím novým modulárním setem, který jako zatím ještě nemám, ale třeba jednou ho budu mít, tak potom to můžeme takhle spojit. Nevím, hele, až je dostavím, tak uvidím, možná, že to zkusím i tady, ty fosílie dát do toho parku, ale jako nic neslibuju. Uvidíme, prostě necháme to běžet. Jinak ty, mrkejte se na to kouzlo, když zhasnu prostě, jakou to má atmosféru. To je, tamhle můžete vidět jenom ten softbox, který svítí na město. A tady, tyjo, nádherná Eiffelovka, kterou mám jako na bílý barvě, jak můžete vidět. Ale prostě, tyjo, skvělý, parádní. A podívejte, tady naše vánoční vesnička, jednou se to určitě spojí takhle dohromady. Ty koleje plánuju, aby vedly skrz celý město až k té Eiffelovce, prostě po celém stole. A to vlastně přemýšlím, že tam to nemá kudy vést, takže to tam potom budeme muset taky nějak zakomponovat, ty koleje. A to by zrovna mohlo třeba vést vedle týhle tý budovy, že jo? Tady ty koleje, takhle tady. Protože to si myslím, že je takový akorát na to místo. No to uvidíme v budoucnu, ale vidíte, že i třeba tu Vesta s větrnou elektrárnu teď momentálně nemám úplně kam tam jakoby za to zařadit. Já ji schválně zapnul ještě, mrkejte se na to, jo. Není to krásný pohled tohle? To je boží úplně. Fantastický, fakt. No, takže jak říkám, ty koleje by se potom mohly spojit tamhle a fakt tady si myslím, že by mohlo být ideální místo, kde by ty koleje mohly takhle jakoby procházet. To potom bychom nějak tady uspůsobili, ale koukejte se na to. I když to jakoby vyzkouším, ty koleje sem dát, tak můžete vidět, že to je úplně tak akorát místo na ty koleje, ještě s nějakým tady marginem. Prostě máme tady ještě trošičku volného místa navíc, což je fajn. Takže to by nemusel být špatný, tyjo. Jenom tak jako prostě přemýšlím do budoucna. No a ty zahrady, ty samozřejmě taky, no, bych rád časem zakomponoval. I samozřejmě tamhle kolo, veliký pouťový kolo a tady tu katedrálu, to nevím, teda to ještě uvidím. Ale jo, je toho spousta, no. A taky budeme stavět samozřejmě kovárnu, kterou úplně nevím, to chtěl bych tady udělat někde prostě místo, jako kde bude jakýsi venkov, nebo něco takového, to by mohlo být třeba tamhle. V tom rohu, protože tam je nižší strop a na venkově spíš jsou ty budovy jakoby menší a v tom městě tam třeba bych chtěl ještě dát, jestli se mi podaří Daily Bugle jednou, což je taková ta obří mrakodra prostě z Marvelu, takže uvidíme, ale tamhle by mohly fitnout spíš budovy něka, jakoby z venkova, no, nějaký menší, uvidíme, prostě tohleto čeká nás toho opravdu, opravdu hodně, takže jestli ještě neodebíráte kanál, tak dejte odběr. No a to je z dnešního LEGO města úplně všechno. Díky moc, že sledujete, zanechte like, zanechte odběr, jestli neodebíráte, ještě jednou to zopakuju, protože míříme na 12 000, jdeme dál prostě. A díky moc všem, jste úplně úžasný, díky za podporu a taky se připojte na naše Hero Hero, protože mám teďko nově Hero Hero, takže kdo chcete opravdu mě podpořit, tam exkluzivní content, videa dopředu, spousta dalších bonusů a tak dále, takže mrkněte se tam a zvažte. A díky moc, hele, mějte se fajn a zatím čau.